Čau, to je tady Michal, vítám vás u 109. dílu mají nekonečné série a v tomto díle, jak jste již zase poznali z názvu videa, tak budeme zase pokračovat dále ve stavbě naší rozdělané tři farmy. Já jsem hrál zase malinko za kamerou, zase jak si jste pamatujete, tak v minulým díle mě došlo zase, kompletně mě došlo sklo, takže jsem zase byl v poušti za kamerou těžit, takže se teďka půjdeme s výpalovným dřív, pravděpodobně ještě nebude přepálený všechno, ale většina už by mohla být. Tak jo, čili hraje nám pěkná hudba, já si pouštím stopky, tak stopky běží, dneska máme úterý 13. října, teďka jsou 4 hodiny odpoledne a nic je v pětku, dobré. Takže teďka teda skočíme do té výpalovny, to vlastně můžu tady odsát. Počítám, že by tak ty 2-3 stavky mohly být přepálený, takže uvidíme. O, dojím se. A co mi doplní srdíčka. Tak, já takže vidíme, jak to bude vypadat, že to celkem dost toho je, vidíte? Natěl jsem si zase plný inventář, zase tam kopal v tom kopci, takže tady to je plný, tohle je plný, tady je plný, takže si třeba můžete udělat představu, kolik toho tam teď, kolik jsem to natěžil. Lopatu jsem už musel opravit, protože tam už toho moc nebylo, bylo tam někde posledních asi, kolik tam bylo, nevím, 200, 300 posledních, takže jsem opravil dvěma diamantama, takže mám zase skoro plnou. A říkám, že se ještě zajdeme vyspat předtím. Pokračoval ve stavbě sebe až za chvíli, tak se vyskočím vyspat. Tak pať. Tady teda předpokládám, že nic nemám, ne? Spol nahoře, jo, nic tady není. Jo, a jak jsem opravoval tu, jak se jmenuje, no prostě opatu, no tak, tak to bylo poslední a pak jsem mi rozbila kovadlina, čili po více jak roce to tady ta kovadlina byla, jsem o ní přišel, rozbila se prostě. Takže budeme muset dokraftit novou kovadlinu. Trošku škoda to je, ale možná. Sloužila dobře, několikrát je hezky posloužila. No, všechno jednou skončí. Tohle je drsná stavba, tohleto. To je hotový. Wow. To je to, vidím zase takový monument. Ale to je monumentální. Manáček, ty si dal říct, že je monumentální. Tohle a teďka mi přibude ještě tohleto. Tohle je drsný, tohle je drsný lidi. Já vám si počkejte, až to bude hotový. No a my budeme si dáme ze spoda, potom jsme se další cedulku. Tak, takže... Přijme. A je tady ta cedulka ještě, ne? Až? Jo, tady je tři farma, že ji brzo budeme moci smazat. To je ještě jedna z těch prvních cedulek, co jsem se přidal. Už taky před více, jako rokem jsem se díval. A ten koníček. Jsem si hnedka vyskrýnil potom, co jsem ho udělal a udělal jsem ho 5. října 2014, tak dneska máme 13. takže už to je 53 týdnů, už tam je ten úkolníček, některý cedulky. Vlastně všechny cedulky, udělal jsem vykrádaný vlastně příběh. Tak ty zabice se bugujou nějak ven, tady bude za chvilku miliarda slepicíta. Ale vnitř nebude žádná, ne? No nic, to je jedno, tady se ještě vezmeme nějaký dřevo, který budu potřeba, že... Ajojoj, to dřevo mě nevíde, mě vlastně minulé čestně vyšlo. Takže ještě si skočíme rychlosti do skladu pro dřevo a už se tam na to vrhneme. Tak pojď, perličku si tam hodíme. Já furt si budu, že tady to za kamerou zbořím, ještě to zase furt k tomu jako dítě nedostal. No a popravdě, abych se přiznal, jako špaleně, já budu si bojovat, protože nikdy se k tomu dostanu. Tak bude stačit ještě asi hodně dlouho. Vidím to tak. Zavřít. Zavřít za sebou. Ši. Bugy. Tak, takže... Už dřevo je ve druhým, takže jdeme na druhýho, to jsem si zapamatoval. A potřebuju tady to tmavý dřevo. Ale se tady spavnou furt, vidíte, a takhle vždycky umřou. A mně padne tohleto, což nechávám bez spavnu, takže... Jejeji, já za chvilku musím zase těžit do mega, tady to tmavý dřevo, no to mám radost teda. Mně mi zase brzo dojde. A to nechce, aby mě došlo, jakož je to můj hlavní stavební materiál. Bylo nerad, kdyby to došlo, to je byla škoda, to je byla hodně velká škoda. No a štěstí toho tady máme dost, takže
O, to dřevo nemusím mít nouzi. Na štěstí. Ale pak jsme to skončili tady na té straně, výborně, takže se říkal, když jsem se nejradši dostal někde tam k tomu na ten sloup, tak po, teď to bude zase o to se tam trefit. Zhruba do prostředka musíte, a tady to není moc, já se bugnu. A dobrý, žiju. Nějaký hnusný bug to bylo. Tak jo, jdeme zase pokračovat ve stavbě. Tak to už je zaběhnutá klasika. Už se tady trifarmě věnu dost dlouho, měl by se možná na to malinko máknout za kamerou. Zase. Že to možná i dlouhý moc. Uvidíme, uvidím, co na to řekne tady, až to až vydám tady ten díl, vydáme ještě tenhle ten týden. Pravděpodobně v neděli? Jo, v neděli. Na sobotu už mám naplánované něco jiného, a do pátka mám videa ještě z neděle, co jsme se taky točili. V sobotu mám zase Egorova průzkumná videa a v neděli tady ten díl, že... A tenhle ten týden zase podle lidí by se mohl vydat rozpis. Po hodinu dlouhý době, skoro po měsíci. Už to aspoň nevycházet i s jinýma počtama, po další sklo. Zase si skočíme do výpalny, protože tam toho určitě bude zase víc přepálený, no, za tu dobu, vlastně to pálí na dvakrát. Mě to vždycky vypálí tím, že tam jsou dvě pece. Někdo mě říkal, že postane takovou tu výpalnu, že tam prostě jezdí Minecraft a tento do toho rozděluje, ale... nechce se mi, je to moc redstone. Takže tady to mi došlo, jdeme na další. Začnout tak. To asi žral to hrozně materiálu, hlavně toho skla teda tady to. To se jako musí nechat toho materiálu, tady na to padlo hodně, hodně moc. Tam je přijde nějak lagnet, jo, mám stěží 22 FPS. 18, 26, 27, 26, týkám třeba 40, takhle koukám dolů, 46, 48, to já se takhle rovně mám 30, 29, 13, jo, to na to skáče, ale ještě je to dobrý, že to neskáče každý 3 vteřiny. Třeba z 50 na 4 a tak. Takže tady to stavíme. Stavíme na další patra, to pravděpodobně bude poslední, ne? No, tak možná se sem ještě jedno vejde do toho. A potom střecha, no to bude taky šílený, protože to mě ani tady to třeba titula nevystačí na to. To budu muset jít dřív těžit do megatajky. To se vám nenapadlo, jestli to nemělám zase nějakou formou live streamu. Teďka, když už vím jak na to, třeba se teďka v ještě době někdy nebude live stream tady z nekonečné série. Určitě někdy live stream z nekonečné série bude, ale kdy přesně. To vůbec netuším. A určitě se nebojte, určitě tady někdy odsaď live stream dáme z tohohle světa. Když třeba právě bylo takovýhle, že třeba buď to budu těžit písek, nebo budu potřeba jako natěžit tady to tmavý dřevo. No prdele, protože to je skurvenější. To už to je celkem výška, už je to bylo 3 sedíčka. Tyhle, to je monumentální stavba tohle. Pojď, dojď tam, dojď tam. Těsně, těsně, ale doletělo. To zase v tu chvíli měl vlak, takže jsem neviděl, kam přesně ta perla dopadla. A to nevadí. Jo, to se žere jenom tady to, co jsem si sebou vzal, ne? To se žere jenom tady to část, ne? Mě rozhodně nevystačí, sklo mě možná ještě tady na jeden okruh vystačí, protože to oběru takhle jednou ještě dokola, ale dřevo už potom ne. No i když, jako ještě mám stack upu, tak nebudu zatím křičet. Uvidíme. Všechno je ve hvězdách. No, možná ani nevystačí za sklo, to je taky možné, že mě nevystačí ani jedno. Šílený tady to všechno. Výpalna teďka dostává pěkně zabrat, jak tam pálí to sklo. No sklo. Bo vlastně to sklo je ještě finální produkt, jak tam pálí ten písek, a je to jako správně.
vlastně ten písek se pálí a tiskuje až to v finále. Ještě je ten zákaz jednodušší, že prostě do toho tam třeba nemusíte tu výrobu skla nějak obsluhovat. Prostě hodíte do pece, tím to pec zapálíte a máte sklo. Kdyby byl Minecraft víc reálnej, no tak byste se od té pece pomalu nehnuli, abyste si to sklo vypálili. Což by samozřejmě nešlo z toho takovýhle monumentální stavby z tohohle stavět. Koukám, že to sklo mě možná nevystačí ani na dodělání dáme té části. Oni asi rozhodně nevystačí, co? Skra. Škoda, škoda. Tak se máme zase sletěl. No, říkám, už je vejška, jo. Jaký jsem úrovně, říkal jsem v podstatě, by se možná dal říct v úrovni druhého patra rozhodny. Takže jako to a na úrovni víc farmy, toho vrchního políčka, nebo... No, v podstatě jo. Teď někde tam na té úrovni, říkal jsem, takže to ještě vyšší než víc farma. Má rozhodně vyšší než víc farma, protože tady kolik, to je potom ještě jedna, dva, tři, čtyři, a tady to je potom ještě kolik. Jedna, dva, tři, 4, 5, no tak oblok, dobře, ale bude to vyšší. Pořád to bude vyšší. Již nepatrně, možná z dálky, ale furt to bude vyšší. No, jsem to říkal, že mi to nevystačí ani tady na to. Potřebuju sklo a rovnou když tam budu, jak si vezmu zase další dřevo. Pravděpodobně všechno z té truhly. Abych to prostě měl. No když to dřevo zase tak, no i když, jako. No, no, vidím, ještě to promyslím teďka zatím. Co si budu brát to sklo. Ale já si to dřevo vezmu, ať nemusím jít tam na dvakrát. Co, kolik? Já mám vás taky? Kurňa, nějaký pomalý. Ale zatím vezmu si ještě to dřevo. Ale jenom vás taky, jo, to je dodělávání další řády zase. Tak když jsem tenkrát stavil tu cestu k té rozhodně, jsem taky prostě vždycky chodil pro sklo několikrát. Tyjo. Kolik tady bude z toho třeba ještě? Já třeba vezmu další fars a to vezmu všechno. Ono už toho totiž moc ani není. Takže pojem vzít všechno, tady v tom případě dost tak monumentálně není. Je toho třeba moc není, tyjo. Jako pravda, zase úplně málo, tak jenom mám kolik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a půl staku, ale... To je možná množství, které už jsem tam na to spotřeboval, 9 a půl staku. Což by tak možná odpovídalo. Nevím, kolik jsem tam na začátku, když jsem začal stavět tu tree farmu. No, ale já jsem předesílal dopředu, že prostě je to... Nebo ani tak na účel kvůli tomu dřevu, že to si vždycky budu chodit kácet do lesa, ale to spíš bude stavební projekt. Takže jo. Jedno z posledních volných míst je v to údolíčku. Tady ještě zůstalo, on tak už taky není. Už se s ním taky nedá počítat. Potom už až tamhle za kopcem jsou volný míst, také stavení. Tak už jsem to všechno spotřeboval. A jak se to panečku tady změnilo za tu dobu? No, tak je 109. díl, že jo? Perry mě taky za momentík dojde, tady to potom uklidím, co to bude ještě dobrý to dřevo. To jsem tady zatím moc nespotřeboval. Díky tomu, že to jsou jenom okraje. Já potřebuji tam nahoru, co? Tak pojď. Ne, já jsem sám netrefil, já mě tam nedolítlo. Sakra. Teď bych to zhodil znovu, jak jsem asi už umřel. Tak musím chvilku počkat a dohývovat se. No už to je kudně vysoko, ale se na podstatě nedá moc dostat ani. Tak pojď, kde to je takový, tady, kde jsme skončili, tam, že tam to ještě takový nižší. Počkejte, teď jsem sebral vajíčko a to nechci. Konce tři vajíčka. Je, čo, co je se pizza. Tak pojď nahoru. Chtěl jsem vyskočit tady, tak to nás sem dolítlo docela těsně. To je dobrý. Já v podstatě pěkný, ne? Pěkný. Tyjo, hustý, hustý.
Dva. No. A tolikrát jsem udělal s jedním stackem, no, takže s tím budu rád, když možná udělám tamhle to a začnu tamhle to a zase se budu muset jít pro další. A to zase pro další a zase pro další. Je hrozný. Kape spotřeba. A mě to nestíhá vůbec pálit a vypomáček, ale tam zase budou třeba 3-4 staky. Mám ono prta bořech. Zde možná i stoupnu a FK za kameru a prostě budu čekat. Nikdy než se to vypálí, prostě já měl aspoň nějaký zásob, třeba aspoň 10 staků skla. No. Končil jsem. No, teď jsem ještě spadnul, takže jsem vám nedostal nahoru, počkejte. A ono to půjde. Až teď si tady na tu monstru ukáž, že se mi to vrátilo, hop. No, tak aspoň tady doděláme zase to dřevo. Tady na tu stranu a tam ten kousíček. Doděláme aspoň zase to dřevo. Tak pojď. Když potřeba nejdřív tady ten půsták. Tak spotřebuju tady na tu stranu, tak to je dobré. No, přesně to vyšlo. Krása. Tyhle, tady to je poslední. Tohle to je poslední potom. Tyhle, nemohlo to skoro vystačit. Ale to už je poslední bod, když se podíváte. Protože si stejně myslím, že bez střecha. Já tady už to prostě jako udělám ještě jednou. Mohu mi to udělat trojky. Nebo, jak by to vypadalo, že by to bylo trojky. No, se nám nevypadá moc dobře, to spíš o jeden skopnu ten stůl vždycky. Je to o jeden blok skopnu. Ještě jak to udělat, jestli to o blok skopnu, nebo jestli to udělá tady to trojky. Tenhle ten poslední. Já to možná skopnu, aby to bylo pravidelný. Přece jenom pravidelnosti je krása. Tak to uděláme pomocí sloupy nahoru, vždycky to skopnu. A pak schopnu už taky ten sloup. Pojď. Jak furt držím šli, nechci ty vodě zaučet. Ne? Když přijím štěstí, se mi to asi povede. Brzo. Cítím to v kostech. No říká, nemohlo to. Tak a kde jsem udělal chybu? Já myslel, že jsem to měl spočítání přesně, aby to vyšlo prostě. Ale prostě při posledním řádku dáme toho dřeva, prostě skončily břízové sloupy. A on koukal, že jsem ty sloupy udělal o blok vyšší. Sebrat tohle. Sebrat tohle, protože tady ještě nebesko ještě. Hodit si peru, pokud možno co nejdá, musím co nejméně běžet. Výborně, jsem. Jsem hodil celkem daleko. No i když na tu vešku. Prostě daleko to asi nebylo. Dáte to, to extrémně seká. Dobré, už se to spravilo. Kdy mám render distance, ale možná? Vlastně, proto se potom mám takový nižší FPS. Uvidíte teďka, jak to pojede, panečku. 30, panečku, to tam jede. 40. Už to jede. Sko. Takhle 14, ještě než předtím. Co to tam dal? Ne! Nechci. A pal kurňa rychlej, možná ten Minecraft je fakt rychlejší, ale když už mám tady tu a několikrát jsem si... A mám ji tady už hodně dlouho, přes rok, takže... Ježišmarja, mám teďka ještě méně FPS, ale teďka 5 FPS, to se nedá. Proč mám 5 FPS, mě to mi tady někdo vysvětlil? Kolik to běží? To mě běží na 100% máme. Memory. 60% to ještě máme někde kolem 50 FPS, jo. 30, no pojď, ať to klidně běží na těch 30, to je mi jedno, nemusí to běžet na 60, ale... Tak. Já prostě nechci 4 FPS, nebo 10, jak tam bylo teďka. Ježišmarja, to se nedá hrát s tím a tím. S tím se fakt nedá hrát, jo, já se divím, že vůbec jdu. A teď se ani nemám jak dostat nahoru, no to jsem fakt... Šťastnej, přestaň. Počkejte nahoru. 60, no. Nahoru. A sledujte, jak se spadne. 20, 30, no okej. Okay. 20, jo, cena. 20. To je prostě...
Venkova kopali tam kopec. Já spotřebu tam nahoru. Já to chci mít hotový totiž. Výborně. Já jsem se zase malinko bugnul do toho levelu, ale to je mi jedno. To je teďka ta poslední věc, kterou řeším. Ta první je, že mám prostě teďka... Malinko mám zase třeba 34, 36, 30, 35. A hodilo mě, když jsem měl těch 5. Nic, tak pojď, aspoň tady na to by mě to mohlo vystačit. Už mě potom zbývají kolik, dvě stěny. Poslední. Dřevo už mě vystačí, ale proč mě nevystačí to sklo? A nic, tak dobré, jako je. Víme, že tady to mě vyjde. Ta jeho stěnu už to pravděpodobně nevíde, to už nevíde určitě, to už vidím. A bude to těsný, škoda, škoda. Těsný to bude. Já je to hodně těsný. Poslední udělám teďka, no, konec. Není to mohlo to aspoň vidět i na tu stěnu, no i zase sem doděláme dřevo, tak pojďte. A my zase ještě doděláme dřevo. Děláme to. A všechno chci taky prohlásit tady ten projekt za ukončený, to protože mě potom ještě budu muset udělat interiér, ale říkám, no interiér, tam prostě vnitřek, ty patra vytyčí dál. To jsem si klidně nechal do toho live streamu, patra a design uvnitř. To klidně nechám do live streamu, to je mi úplně jedno. Pojď poslední stěnu a čtvrt. Třeba, že potřebuješ nějaký... 2,5 štaku aspoň, abych měl jistotu, že mi to vážně vyjde, ten zkouš. A to nebude tam budáš bez tak. A to koule chvíli, ukáž. No, ani ne ten stack, 44. Ale ok, aspoň si mi zase trošku hneme. To není nic závratného, ale aspoň si mi zase malinko hneme. Minimálně aspoň uděláme tam ten kousíček a tam s ním zase začneme. Ono zase bude noc, ale tím líp aspoň. Bude se muset jít vyspát, to zase bude prodloužení a o to více to tam zase přepálí. A potom je to jedno, potom až se tam pálí klidně další týden. Už je mi jedno. Takže ty, aby se prostě teďka aspoň... A za ten díl, kolik mám natočil, 22 minut, aby se prostě... To přepálilo co nejvíc, tady jsem to dodělal, aby jsem prostě mohl dneska ještě udělat dřevo nahoře. Střechu nedokážu, protože já to stejně mám matroš, au. Pojď. Ty piko. Tak teďka. Teď bych se zabil. Teďka spadnu, jak jsem mrtvej. Ty piko, to se mě hodně těsný. To se mě hodně těsný, díky bohu, že jsem se buknul. To. Dobre, ještě jsem jí povedl se. Já nebych, aby se mi tady dostekla voda. To je jako ještě hodinu. Z ty vejšky. A výborně bez na noc, takže... Tím tady za tu dobu, co jsem se snažil neúspěšně dostat nahoru, tak to samozřejmě taky zase se něco vypálilo, minimálně v kontakt těch 6, to stihlo. Ne, proč to musíš hrát tolik, proč jsem to udělal tak velký. To já menší, jak jsem to i v pohodě. Ano, dobrý, pro mě teďka, jak si pro to zkouš dojdu, tak už to vyjde. Věřím v to. No, spíš, že dá by se říct, že v to doufám. Je, to piška se vypadala, jak jsem do ní hodil pár hůl, to jsem nevěděl. No je mi to jedno, teďka si skočíme pro další perly, skočíme se nejspak, jsme se vyspíme, zase si skočíme pro další sklo. A bude to. Akorát čekám, jestli se dáme to rozsvítit, jo, víc pomaličku by mohlo, co? Kolik, že to funguje, já mi dokonce na tom sníh. Fajně si to teďka rozsvítí, než vylezeme nahoru. Kde vezmu ty perly, těch už tady taky moc nemám samozřejmě, poslední vás taky. Tak to už to svítí? Ještě ne. Svít? Jinak už to má dávno svítit. Má už je. Už nemám odkaď brát to světlo. Kuňa, proč nesvítím, když mi to někdo vysvětlí?
Protože jsem tam na to schválně čekal, jak se to osvítilo téměř okamžitě. No, no je. No je, co tady spad. A co se to rozsvítí? Nevím proč, jo, že on tam čekal, jak se... Zasne to téměř okamžitě, jak má to slunce. Ještě jsou červánky a to slunce ještě není vidět, jak to okamžitě zasne prostě, ale... To svícení tomu trvá hodinu. Takže se zase jich naspawnovat 1000 monster. Teď tam potom ani samozřejmě neschoře tím, že to má střechu. Že jako takový automatický osvětlování je mi úplně... Takže věci... 40. A dobrý, to už by mohlo teoreticky být, to je... Děleno dvěma, že to je na 20, a že to je na 20 boků. 20 boků, 20 stoupečků s tím zvládnu postavit, tak to by mě mohlo být, ne? Kam dojíst? Potom uděláme dřevo. A bude to střechu postavit za kameru, protože na to bude potřeba dřevo. No spíš příštím díle budeme těžit a potom postavíme střechu u toho. Příštím díle se můžete těšit. Já uvidím, jestli to už neudělám, jestli nebudu hledečka, já neudělám to za kamerou, že prostě, když ne, příští díl bude o tom, že budeme tady v tomhle se těžit mega tajze, nebo jestli stěžíme zase tady tu tajgu, jako jsme to udělali tady, tady se jdeme tak tady to zelený, tady roste normálně stromy. Ale já někde už před docela dlouhou dobou jsem to skácel. A mám tady díky tomu takhle trošku volnej prostor. Už nevím, co jsou tady tyhle ty stromy, ty jsou měl ten krásy taky skácel. Tyhle ty dva. Ty popravdě nevím, proč tady jsou. Je. To se zvěká, kámo, počkej. Pojď sem. Já jsem se na rozdíl od tebe aspoň trefil. Takže kosti nechci. Expy chci. Ty umřeš. Ani se moc nepískej. Ten ti to nepomůže. A já jdu pryč, než mi tady voukne creeper. Pavouk. Tam byl ještě někde. Pojď sem. Ale jako i zpestření. Jde. Ale nevidím. Nahoře není. Dole ho nevidím. Kde je ten svět? Je někde tady, ty. To je někde blízko. Počkejte, já ho najdu. Já ho najdu, jak ho najdu, jak ho zabiju. Je. Vůbec. Koukejte, jak umře. Ani si mě asi nechtěl zaregistrovat. Potom. A chci toho pavouka. Kde je ten pavouk? Najdu. Ne, já ho nevidím. Ale ty jo. Šmara, on je někde tady. Není na stromě náhodou někde. On není tady dole, ten blbec. Ježiš, tady nechci být. Slepice u ní. Když má nějaký blbá slepice, tak byš nahoru, ne? No, to je fakt dobrý tady to. Šutr, který nechci, jak jsem ho zase samozřejmě sebral. Ježiši! Já nevím, že ty pery takhle rychle docházejíš, já místo šutru položím peru. Vlastně dvě jsem položil. Já jen kašu na toho pavouka a ustavět. Potřebuji tam nahoru zase co, že zase to asi zabiju teďka. A buk musel se, ale dobře, až se zítem nespat. Jo, on to sklo tady. Co? Výborně, díky, až mi dokonce 14 bylo, to se dělo. Tak rozstavíme to. Pěkná hudba. Na zakončení dílu máme nahráno 28 minut, došlo mi další dřevo. Takže máme další stack. A no, já jsem si vzal možná zbytečně, mohl jsem to neodhad. Jako spoustu věcí. Výborně, máme to! Yes!
Hop. Takže už nejrychle to budu házet do nich, co? Jo, tady je. Takže se za chvilku nevejdu. Jo, těch tam bylo, těch tam napadal, teď to si šel. Kolik? Tři. Já myslel, že dvě. Možná se nějaký vylízlo, nevím, ale už jich je tady moc. OK, vás tu moc. Je, oni se chtějí vybuchnout ven. Já to si musím dávat bacha, aby ty dveře pokaždý zavřel, protože se pojďte na ty potvory, někdy se ještě probuknou ven. No nepojďte ven, holky, tady zůstanete. Ještě to on takhle uzavřený, tyho, těch tady je. Možná někdy omezíme malinko poče, počkejte, F1. F2 a ten screen jsem pravděpodobně dal asi na Facebook, jo. Asi ho tam dám, jak moje teďka dotočím. Juu. To je semínka, každý se rozlítl na jednu stranu. A já nechci semínka, co chci? Jo, uklidit věci do skladiště, počkejte, já rovnou vezmu i tam ty, co jsou tam v té truhle. Břízový třeba, uklidím to na jednu. Stejně jako, že vezmu tu truhu a kraftě. Tak, pojď. Tak, abych to vezmeme. Vrátíme to do skladu zase. Tak já mám tyto dřeva, jsem si vzal podle mě zbytečně moc a... To je jedno. No a... Nevypadá to špatně, co myslíte? Když se na to takhle z dálky podívám, tyjo, tak je to dominantní ta stavba. Co se týče výškově, ne ani tak šířkově. Široký to stolik není, ale výškově... To je dost velký. A hlavně kolik to si vzal matroše. Zavřít. Dnes jsem to, zkus si vrátíme domů. A máme to. Teď já zvládl jsem to. Konečně postavit, ani nevím po kolika tým díla. Je? Cože? Kde to je? To si děláte prdel, ne? Jak já teďka poznám, kam to mám dát? To je klasický, že tady asi bude smrkový, podle mě, když tady nic není. Vím, že jsem to vybral všechno z toho. Tady je bříza. Ale kde mám iteoframy? Mně zmizely iteoframy. Počkejte, popatro níž jsou? Ne, to řeči. No a můžu plavat nahoru. Ježíš, to jsem odbázaný teda. Oni tady se střelí skeletom, očekám na to jenom. No i to říkám. Kde je ta svině? Kde tam je? Ne. To je co? Počkat, takže... Jo, tady taky zmizeli, pochopitelně, to tady. Kam mě zmizely ten frame z té strany, můžete mi tady někdo říct? No prostě tady co zmizely ten frame je. Až to je jenom tady, tyjo. Nikde jinde to prostě není. No tam je tady ale taky. To je jako naproti, že jo. Ty vole, tak já budu muset ještě přidělat za kamerou ten frame, prostě někam zmizely ten frame. A já počkejte, mám telefon, čeho za chvilku jsem tady. Tak jo, jsem zpátky, hovoru byl vyřízenou, čeho jsem to skončil, jo, že mi tady zmizely ty frame. Ty vole, kam se podělím, můžete mi to někdo říct. A i tady ještě předtím byli, jsem si byl pro to dřevo takým, že tady ještě byli. To vím. Tak mi jako řekněte, kam se poděli. A prostě je to zmizelo, že ani nejsou na zemi nikde. Že prostě oni úplně se někam vypařili. A to, co bylo v nich, to samozřejmě taky. Píko. To se tady to na mě začíty. Můžete mi to někdo říct? Říkám, když jsem tady byl pro to dřevo před 20 minutama, tak tady ještě byly. A ne před 20 minutama, tady někde 10. Jo? A prostě já si tam tu okolní věci, tak tam jednou nejsou. Z ničeho nic mi prostě zmiznou i téma frame. A jako... Proč? Můžete mi někdo říct, proč mi zmizely ty téma frame? Z jakého důvodu? Že to je zase nějaký bug a oni tam jsou, jenom já je nevidím, nebo já nevím. Jenom ta jedna osmička je matě zabugovaná, i když jich spoustu už upravili. A i tak. Tady počká, že... Já tady jsem se chtěl pár kluky tady toho železa. Barác. Není nic. Jsem to je už nějaká chvíle, co jsem to vyndával. Tady je co? Jú, tady je perel. Aha, já mám ještě mrtě perel tady. Počkejte, já si odnesu do té česty teda. To nemusí být tady, nevím, proč to je tady. To se jako ještě odnesu tady ještě do té česty. To tam nemusí být.
Já vím, že to tady je, to je ještě asi z toho průzkumu, toho posledního průzkumu, jak jsem se potom vrátil přes souřadnice domů a potom jsem se šel ještě malinko na levé k té God Farmě. Tak je možná z toho, že jsem se tam uklidil. Takže jsem se to neuklidil potom zpátky do inventáře. No, do skladu. Jo, dobrý, tam vlastně to břízový dřevo zůstalo. Já jsem si říkal uvědomil, že zmizel ten frame, že když si náhodou odtamtať nezmizely ty věci z těch druhů, to by bylo hodně na straně. Jako nedoufám, ale to břízový dřevo tam zůstalo, tak snad tam zůstalo všechno. Ve smrkový to jsem všechno vybral, čili to mělo být prázdný, ta druhá. No, snad tam zůstalo. No, já se jen tak jako já mám zálohu, jenomže mě naštve, protože budu muset zase tady to v té trýfarmě postavit znova. To je jako to mělo to docela naštvává, ale tím pádem kolik nám natečí, no? 36 minut, čili budu mít půl hodinu zase v prdeli. Půl hodina času v prd. Jako, jak si nás budu muset postavit znova, protože si budu muset obnovit zálohu. A když tam ještě předtím bylo, jsem viděl tím ten frame, jsem se podle toho orientoval, když jsem si bral to smrkový dřevo. Takže jako ani nikdo nekecal, že tam už že tam nebyli od začátku, už tam přitom byli. Vlastně jsem to viděl, mám to natočený. Tak bych možná mohl někdy zastřešit to schodiště, co jde nahoru. Nejste jedno někdy příště. Tak jo, tak já to teda pro dnešek ukončím, děkuju vám za schynutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu. Zároveň napište vaše názory na tu tree farmu, jak co se o tom myslíte, o tom designu, o tom, jak to tam vypadá, o tom místě, kde to je umístěný, když já už to přemysťovat nebudu, že to by bylo moc práce, moc kopání a to se mi nechce. No nic, tak jak já to tam dnešek ukončím, ještě jednou vám děkuji za schynutí, říkám, doufám, že se vám tady to video líbilo, doufám, že jste se u toho nenudili s tree farmou, si doufám říct, že už jsme za polovinou s tou práci. A co nás tam čeká, to už tak třeba s tím jako za kamerou, že třeba udělám střechu a patra, nebo uvidím, nebo do nějakého livestreamu teďka v nejbližší době zase určitě bude, se ještě pořádně nevím, jestli se ještě vůbec nevím kdy, ale určitě zase někdy dáme. A to je teda pro dnešní díl opravdu všechno, ještě jednou vám děkuju už po třetí za skinky a zase někdy ahoj.